Nazdar dámy a pánové, já vás vítám. Ještě s touhle motorkou plnou výzbroje. Valím z mototripu. S navigací jsem jednou blbě odbočil, protože jsem si toho nevšiml. Odbočky. A to mě zavedlo trošku někde jinde, tak se dívám, kudy maži to vlastně jedu. A voilà. Jel jsem kousek od Sukiringu. Tady je vesnice Tisem. Projedeme si pár hezkých zatáček několikrát dokola. Už tamhle typky poslouchám jezdit furt a furt. Tak prvně si to dáme tam dolů pomalinky a víme, jak je na tom asfalt, a pak bych si to rád sjel víckrát a pojedeme už konečně domů. Chvilku jsem si tady odpočal, ať mě nebolej kolena, ať si to pořádně užiju, tu cestu. Kam to couve. A jedem. Já vás vítám opět na Sukiringu. Jednou jsem tady už byl. S kabrioletem projet, mám taky video. Myslím si, že celkem ujde. Tak na to mrkněte. Opatrně. Vogo, to je extrémně dlouhá zatáčka. To je tak na dvojku, aj. Vypadá tady asfalt dobře. Tak si to pojďme projet aj nahoru. Vypadá to tady hezky. Ještě to dáme. Slunko tady je protivný. Fakt je to pěkný.
Tady tahle zatáčka je extrémně pičo dlouhá. Tak to je masakr tady. Ještě jednou to musím dát. Tady je to slunko blbý. Mě vždycky ztratím pohled. A tady ta přehazovačka mě nejvíc baví. Bombasticky je to. To musím jet ještě. Dolů mě to tak nejde, ale nahoru mě to baví. Ty bohu Ferrari, sem jezdil všichni! Stolíš. Bombasticky to je. Moc mě to fakt baví tady, moc. Tak ještě jednou, ale naposled.
Teď se mě to hodně líbilo, fakt jo. Tohle to je úplně parádní zážitek, když se člověku povede. Slím to, to. Když se člověku povede projet hezky zatáčka. Tak jo. Stačilo, měj se sukeringu, ahoj, měj se zatáčky, ty jsem, nebo jak ještě to jinak nazvat.